Dobrý večer, doufám, že je mě dobře slyšet, když tak poprosím o korektiv stran diváctva, zdravím i diváctvo na stream a vítám vás všechny na diskuzi pod názvem Co znamená úspěch, kterou pořádá Asociace spisovatelů. Moje jméno je Anna Luňáková, shodou náhod předsedkyně Asociace spisovatelů a diskuzí vás provedu. Teď se obligátně podívám na čas, je 19 hodin 10 minut. Ráda bych, aby diskuze trvala přibližně hodinu a tím pádem víte, co vás čeká, to je takové varování dopředu. Musím vlastně rovnou říct, že než představím své hoststvo, tak je nová informace, že Ondřej Budeus, který tu měl být s námi, se omluvil z důvodu vážné rodinné situace, takže ten dnešní večer zvládneme ve třech, ale myslím, že i tak to bude fajn. Po mé levici, po divácké pravici sedí Sára Zeithamerová, autorka scénáře minisérie 5 let, která byla nominována na Českého lva a cenu České filmové kritiky, debutovala románem Stehy v roce 2022, který se dostal do širšího výběru na cenu Jiřího Ortena a letos jí vyšel její druhý román Svatá. A po mé pravici, divácké levici, sedí Zuzana Kolkánová, členka výboru Asociace spisovatelů, spisovatelka, publicistka, je autorkou románu Augustin Zimmermann a Zpíváš, jako bys plakala. A za svou prvotinu ostatně obdržela cenu Jiřího Ortena a nominaci na cenu Magnesia Litera za debut roku a její knihy navíc vyšly v několika překladech. To všechno je vlastně důležité i proto, že se k tomu budeme po obloucích vracet, vzhledem k tomu, že se bavíme o tom, co znamená úspěch. A já jsem se rozhodla uspořádat tohle setkání nad významem úspěchu v literatuře bez snahy nabídnout nějakou jednoznačnou odpověď, spíš cílem poslechnout si vaše, ale vlastně klidně i vaše, milé diváctvo, jako názory, postoje, pocity, protože tohle téma, co se týče úspěchu v literatuře nebo dokonce komerčního úspěchu v literatuře, vyvolává stále jako docela vlny nebo debaty a mě vlastně samotnou to zajímalo, když se někdo neoznačí za úspěšná literární autorka, co to vlastně znamená a jaké roviny tenhle ten výraz může mít. A protože jsem měla velký strach, že se mi nepodaří připravit si otázky na dnešní debatu, tak mám těch otázek asi 50, což vzhledem k tomu, že už uběhlo prvních 5 minut, prakticky nestíháme, čili se tato debata stává do jisté míry speed datingem. Ne, dělám si legraci, ale trochu mně to tak přijde. To znamená, že se prostě volně budeme pohybovat dopředu a já jsem si říkala, že si vytvořím nějaký okruhy těch úspěchů, že jako tvůrčí úspěch, čtenářský úspěch, profesní úspěch a tak dále. A chtěla bych to prolomit ledy, tak říkajíc tím, že bych začala u toho vnitřního úspěchu, který se často uvádí jako, a to už je ironická poznámka, dostačující pro psaní. A sice pocit, že jsem napsala něco, co mě někam posunulo, nebo co se mnou rezonuje, nebo něco zkrátka z hlouby své duše. Takže moje první otázka je, jestli dokážete ve své praxi cítit pocit úspěchu jenom pro psaní samotné. A teďka, a nechce se mi vyvolávat. A to jsem vlastně možná mohla říct, že neváhejte reagovat i na sebe navzájem, já se trochu zasunu, a nebo v případě, že by zde v diváctvu byl někdo, kdo, i když samozřejmě bych ráda prošla nejdřív tou debatou, než se otevřeme třeba otázkám, tak kdyby byl někdo, kdo by cítil nutkavou potřebu komentovat, tak si myslím, že to je v pohodě, že jsme tady mezi sebou a že to je klidně možné. Tak Zuzano, stačí ti vnitřní pocit úspěchu při psaní samotném a zažíváš vůbec něco takového? Zažívám. A takhle, jako mě vlastně na celém teď, jak to říct, psaní nejvíc baví psaní, takže já ten adrenalin mám opravdu, když píšu.
Takže ten proces toho psaní je pro mě nejdůležitější a cítím úspěch, když se mi podaří sformulovat něco, co jsem chtěla, nebo když najdu perspektivu pro postavu, když najdu vlastně jazyk pro postavy, což je pro mě nejtěžší. V tom případě, když to třeba po roku najdu, tak se cítím trošku úspěšně, ale myslím si, že ono se v té debatě dost často zaměňuje nějaký jako vnitřní uspokojení s tím, že píšu za představu vlastně, že píšu pro sebe a to stačí. A to není pravda, protože vlastně to psaní na to, aby vám vlastně stačilo jenom to, že píšete a něco formulujete, tak vlastně na to vám stačí si psát třeba deník nebo nějak jako psát pomocí jiného média. Ale když za mě prostě, když píšete a myslíte to vážně, tak to napíšete jenom pro sebe. I když ten první impuls je většinou jako sobecký, že vás něco zajímá, ale chcete taky něco předat. Sáro, chceš na to reagovat? Možná mě jenom napadá, že vlastně pro ten stream jako takový, zdravíme, bude dobré, když budeme co nejvíc ozvučeni, to jen tak na okraj. No, na to netřeba reagovat, to byla krásná odpověď, jenom bych chtěla možná dodat to, že často ten vnitřní pocit toho úspěchu, že jsme něco vlastně napsali, je často vnímán právě jako ten dostačující, že bychom vlastně neměli chtít nic extra, například třeba nevím, nějaký férový finanční ohodnocení nebo nějakou větší kontrolu nad tím textem, protože my bychom přece měli být rádi, že píše, když nám to nikdo nezakazuje, tak co víc bychom chtěli? Já jsem přesně si jenom říkala, že bychom možná mohli nebo měli, ale je to napováženou osvobodit to od toho výrazu sobecký. Tím to vůbec není jako korigování, ale že vlastně možná už tady je ten moment, že ne sobecký, prostě ten impuls k psaní tady je a je jako individuální, tečka. A nepřisuzujeme mu možná žádný charakter a potom, že se s ním potom jako vystupuje do veřejného prostoru, tak to je věc druhá. Protože tohle vlastně možná je to první, vlastně trochu navazuje na to, co říká Sára, čeho je se třeba zbavit. I když s tím vlastně trochu tady nesouhlasím, je trochu souvislý. Dobře, a ještě mě právě v této souvislosti napadlo, jestli máte, ale to je vlastně možná příliš tvůrčí otázka, tak ji pojďme společně smíst ze stolu. Já jsem se chtěla ptát, jestli máte někdy odvahu nebo chuť zkusit napsat něco úplně nového, bez ohledu na možné vydání, respektive bez ohledu na úspěch. A ptám se proto, že já často, když píšu, tak osobně, tak mám tu vizi artefaktu knihy, jako těším se na to a málo kdy už se mi daří psát úplně volně, pokud to nevzniká vloženě pro nějaké čtení, tak jsem se chtěla zeptat, jak to máte vy. Tak určitě tam jsou nějaké jako očekávání, které máme, ale zase, jestli můžu mluvit za sebe, ale vlastně můžu mluvit i tady za Zuzanu, jejíž knihy jsou vlastně dost žánrově jiné, tak to určitě byla pro tebe nějaká sázka jako na nejistotu zkusit vlastně nějaký jiný žánr, nějaký úplně jiný příběh, jako nesekat to jako Baťa cvičky, to by uměl každý psát furt tu jednu věc, která mu tehdy jako vyšla a mezi lidmi to zarezonovalo, já jsem to se svojí druhou knihou měla taky, tak byl to vlastně nějaký jako pokus udělat něco, co jsem nikdy neudělala, ale věděla jsem, že nechci furt psát to samý, protože by mě to netěšilo a s třetí knihou to chci udělat stejně tak. Takže určitě to nutkání tam je, ale nemyslím si, že to je nějaký důvod, proč se obávat. Nevyhnutelně tam nastane moment, kdy se něco nepovede, ale no co už, no. Já jsem teďka vlastně docela překvapená, protože jsem nikdy nepřemýšlela, takže bych zkusila úplně diametrálně něco odlišného od té první knížky. Mně prostě přijde, že píšu pořád stejně, akorát jako měním ty kulisy, takže pro mě je tohle taková... Já jsem se soudostýlí ty knihy, ale... Ne, samozřejmě. Jo, určitě. Tak jak jsem říkala, pro mě je nejdůležitější vlastně najít tu perspektivu a ten hlas a potom vlastně
to, co chci říct. A ono totiž je to složité v tom, že ta první knížka vznikla tematicky dost náhodou. Já jsem nikdy nepočítala s tím, že něco takového napíšu a spíš je pro mě vlastně přirozenější ta druhá knížka, co jsem vydala. Mm-hmm. To chápu. To chápu, ano. Nebudu, jo, já vždycky mám takovou tendenci se vlastně, abych se omluvila za otázku, kterou kladu, tak to vždycky kontextovat sama sebou a tyhle ty zásaky jsou momenty, kdy to mentálně přeskakuju, aby jsme se posunuli dál. Takže se toho nedivte, nedivte se tomu, to chápu, tím to ukončím a posunu se do oblasti čtenářský úspěch, kde jsem se přistihla taky při řadě vlastně otázek a těší mě už vaše odpovědi, protože cítím tu otevřenost. Přistihla jsem se při řadě otázek, které jsou možná jako zvláštní, ale vycházely třeba z mých zkušenosti. To znamená, jak a zda vnímáte svá, začneme autorskými čteními a veřejnými vystoupeními, protože vydat knihu nebo být publikovaná autorka a účastnit se jako autorských čtení a veřejně s tou knihou vystupovat jsou podle mě dvě různé věci. A chci se zeptat, jestli pro vás tohleto veřejné uvádění jako je součástí toho, co si představujete pod pojmem úspěch, a nebo ne. Protože se stává, že jsou na čtení třeba zvaní spíš někteří než jiní a je vlastně otázka jako smyslu tohohle kontaktu, jestli vy osobně ho cítíte nebo ne. Já si myslím, že moje okolí to tak vnímá. Já jsem dneska vzala babičku ke kadeřnici a říkám jí, babi, já mám večer besedu a ona, to je úspěch. Takže jako myslím si, že je to rozhodně nějaké jako vnější označení toho, že ten autor a jeho hlas má nějakou formu relevance, že pozvali jeho a ne zrovna někoho jiného. I když samozřejmě tam můžou hrát roli nějaký jiný věci, třeba, ne, že třeba někdo nemohl, tak to vyměnili nebo prostě. To se určitě stává. Ne, ale protože ona ta otázka, která je schovaná zatím pro mě způsobem netýrám slovo, je, že a to zase je jako jenom můj pocit, ale je opravdu hrubá, ale já mám pocit, že si to můžu dovolit. Nepřijde vám někdy, že když odmítnete účast na čtení, že se tím postupně takzvaně vytratíte z literárního prostoru? To znamená, jako cítíte tam tady nějaký tenhle ten typ tlaku, že jako musím vystupovat, abych byla vidět? Ne, já to třeba necítím vůbec tady ten tlak, protože já obecně jsem vlastně k formátu jako čtení dost skeptická. A já, ačkoliv se ráda setkám s čtenáři, kterých jako upřímně není nikdy mnoho, prostě je to formát, který není úplně sexy, řekněme. A mě osobně určitě nepomůže v tom, že by se na základě toho začaly více prodávat moje knížky, nebo se stalo něco zásadního, to určitě ne. Myslím si, že v Česku vlastně ty čtení jsou taková nerdská záležitost a je štěstí vlastně, když tam přijde třeba 20 lidí. Na autorku, jakou jsem já, samozřejmě, já nevím, jako sáře třeba chodí víc lidí, mně těch lidí prostě chodí tolik, kolik chodí, takže ano, já jako ráda občas někam vyjedu, setkám se se čtenáři, protože mě to těší a mám lidi vlastně ráda vlastně se s něma bavím, ale nepřikládám tomu větší vlastně důležitost, než to má. Pro mě jsou prostě jiné jako výstupy důležitější. Chceš operovat, Sáro? Mě by zajímalo, jaké výstupy jsou důležitější. Ne, že bych nesouhlasila, ale zaujalo mě to. Tak já vlastně si třeba víc si myslím realizuju právě v té publicistice, že mě baví o té literatuře psát nebo nějakým způsobem přemýšlet, mluvit o ní. Mnohem víc třeba pro mě jsou zajímavější jako formáty nějakých jako debat. To mě baví, tohleto v tom se spíš realizuju. To díky za rozšíření, to je vlastně skvělé rozšíření ty odpovědi, díky za to, protože já bych naopak třeba tvrdila, že autorské čtení jsou autorská čtení jsou nesmírně jako důležitá a že je potřeba je pořádat a potkávat se tam a tak dále, ale právě jako z té nejistoty ohledně
jak to souvisí nebo má souviset s těma publikacemi jako takovýma. Tam jsem váhala a tohle vlastně je přesně to pole, které pokrývá tu odpověď. A já teďka přeskakuju otázku, jestli si vybavíte, ale možná díky tomu získám další prostor posunout se dál. Jestli si vybavíte nějaký specifický zážitek, nejde přece jenom o autorská čtení, takzvaného čtenářského úspěchu, třeba tam, kde byste to jako nejméně čekali, nebo že jste někam přijeli a tam se něco zvláštního stalo. Jestli se vám zkrátka něco takového stalo, čtenářský úspěch nečekané podoby. Já jsem to měla u své druhé knihy, kdy jsem jela na besedu na Broumovsko a já jsem z toho měla nervy, protože jsem si říkala, že tam buď ty lidi vůbec nepřijdou a když tam někdo přijde, tak proto, aby mi vynadal, že jsem to udělala špatně. Ale co jsem nevěděla je, že tu zprávu o té mojí besedě vyhlásil místní rozhlas, takže přišli všichni, i z okolních vesnic. A hodně z těch lidí tu knihu četlo a ta diskuze, která se tam rozvinula, byla vlastně hrozně příjemná a podnětná, kdy se mě ptali opravdu na extrémně konkrétní otázky, na které by se normální čtenář nezeptal. A já jsem naštěstí jim teda u většiny z nich mohla dát nějakou odpověď, protože já jsem si ty rešerše udělala poctivě, takže ty chvilky, kdy jsem si říkala, tyjo, tak na tohle já budu ready, až se mě někdo zeptá, tak se fakt staly. A vlastně ve finále mi došlo, že vlastně ten příběh, který si oni hrozně drží u těla, tak byli vlastně rádi, že o něm někdo mluvil a to bylo vlastně strašně příjemné a ulevující vlastně pro mě. No, já mám takový zážitek právě z cyklu Spisovatele do knihoven, kdy jsem rok objížděla různé knihovny po Česku. A já jsem tak nějak si myslela, že by třeba ta druhá moje knížka mohla oslovit mladé lidi, ale pak vlastně mě opravdu velice překvapilo, že ta knížka vlastně rezonovala třeba u lidí věkové kategorie 60 a 70 plus, že za mnou třeba přišla paní jako starší dáma a říkala mi, že něco takového prožila, že se jí to líbilo a ať píšu tak, jak píšu, že se jí líbí, jak je to napsané. A já jsem jí říkala, jako, že děkuju, že si toho vážím a že mě to vlastně překvapuje, protože kolikrát třeba reakce zase od nějakých books tam nebo influencerek byly třeba zamítavé. A to samé se mi stalo, myslím, že to bylo v Rožnově, pán 70letý mi pak napsal dopis, tak jsem si říkala, že to jsem fakt nečekala, takže to bylo pro mě velké překvapení. To je díky moc sdílení těchto zkušeností. Já jsem právě se chtěla dostat k tomu, jak je součástí úspěchu, a teď to slovo úspěch jako musíme dekonstruovat nějakým způsobem, ale je i ta konfrontace s tou veřejností a s tím, že nejenom jako takzvaně s literárním okruhem nebo nějakým koležstvem nebo publicisty a publicistkami, ale prostě i to je součást toho úspěchu, že si člověk najednou uvědomí, aha, ty knihy putují do rukou různým lidem, jsou ve veřejném objevu a tohle je vlastně můj čtenář nebo čtenářka. Ono to může házet docela zajímavé jako pocity, nebo i ty jsi zmínila nějaké obavy, třeba když jsi jela na tu debatu, Sáro, a já si myslím, že tohle to se málo se o tom mluví třeba, že neřekne se někdy jenom, že autorský čtení buď jsou dobrý, nebo jsou blbý, nebo někdo je má rád, někdo ne, ale vlastně, že součástí toho spisovatelství jako profese, skvělý výraz, že je i tohleto jít s tou kůží na trh nejenom v tom artefaktu té knihy, ale i třeba účastí tady v těch debatách, což ne vždycky může být snadný, někdo to má rád a někomu to přináší stres. No, dobře, protože moje otázka, která je v pozadí, je, co když je úspěch vlastně spíš otrava. Ale já si chci přesunout k trochu vážnější věci, a sice do jaké míry, a tohle je třeba věc, kterou jsme diskutovali v rámci asociace často letos, do jaké míry se my jako autorky podílíme na svém úspěchu, takzvaně, a do jaké míry je to náhoda. Já vím, že na to odpovědět nejde, ale
jak se díváte na nutnost sebepropagace, to je vlastně ten výraz. A kde je ta hranice mezi nutností a třeba potěšením? Já se to snažím vnímat s nadhledem, že znám vlastně tu realitu, že bez nějaký míry sebepropagace pro někoho mého formátu, což není tak velký formát, to nejde. Že člověk prostě musí o sobě dát vědět v uvozovkách, takže jsem si to odkoukala, jak to některý jiný autoři dělají a našla jsem si tam nějakou míru sebepropagace, která mně bude příjemná a nebudu mít pocit, že ze sebe dělám něco, co nejsem. A jako netěší mě to nějak a snažím se to vnímat jako spíš takovou zábavu, že vždycky prostě mě ty sítě dělá sestra, tak jí prostě říkám, no tak nakrmíme Instagram a prostě pak zase budeme dělat něco jiného. Ale chápu, že je to v tuto chvíli pro většinu autorů nutnost. A potom, jak vlastně jak jsi říkala, jako jestli se v tom vlastně podílí ten autor, no tak sám autor se na tom podílet tak jako nemůže. Potřebuje mít vlastně podporu vlastně svého nakladatele, to je vždycky fajn a hlavně tam funguje něco, co já jsem nikdy nebyla schopná definovat a to je vlastně jako taková ta nevyzpytatelná společenská nálada, že nikdo vlastně neví, která kniha té sezóny, jako dejme tomu, prostě zarezonuje. Jsou tam nějaký faktory, které můžeme předpokládat, typu prostě jako ty předvánoční prodeje, nebo prostě, že na jaře jsou veletrhy, takže tam se toho třeba prodá víc a tak. Ale v něčem mi to přijde dost jako nevyzpytatelný. A já jsem to na sobě zažila, byly tam prostě faktory, které jsem ani já, ani můj nakladatel ovlivnit nemohli a které tu knihu ovlivnili výrazně. Děkuji, mě by zajímalo, jestli ty si o tom Zuzano něco myslíš, protože já mám pocit, ale nechci to teďka tlačit, že si chtěla i něco takového jako nutnost sebepropagace rozvíjet i v rámci asociace spisovatelů. Že jsme chtěli vlastně radit nějaký základní kroky, třeba, já jsem na to úplně jako anti-expert, jo, ale je to vlastně docela důležitý téma v současnosti. No, nejenom za účelem prodeje, ale vůbec jakoby za účelem toho, jak jako formovat třeba spisovatelství jako nějakou veřejnou figuru a tak dále. A budování brandu, jakože. No, jo. To je nejlepší. Dobrý. No, takhle. Pro mě je tohleto těžké téma. Já jsem vlastně o tom psala, bavila jsem se o tom tenkrát se Sárou a s mnoha jinými. A já jako samozřejmě vím, že sebepropagace, tohle všechno je nutné, jako já jsem bohužel ale ten typ, co rád poradí jako ostatním. A mě ještě ten problém, že já se vlastně jako obsahem živím. To znamená, že já se živím celý život vlastně nastavováním jako strategií, storytellingem a tak dále. A já to ale neumím dělat moc u sebe a vlastně mně to trošku přijde s tím psaním nějak jako neslučitelné vnitřně. Já vlastně úplně si nejsem jistá, jestli bych chtěla ze sebe udělat úplně brand, protože já ze své podstaty vlastně o tom budu vždycky pochybovat, jestli jsem brand. Navíc musím být zrovna jako v dobrým rozpoložení, aby mě vůbec jako napadlo, že bych mohla k sobě přistupovat jako k brandu. To je pro mě těžké, ale absolutně vlastně nezpochybnuju to, že dneska to musíte dělat, ale myslím si, že propagovat se jde různě, nemusí to být nutně jenom tím, že třeba krmíte socky, ačkoliv je to zase můj obor, ale jako můj Instagram je úplně zoufalý, vlastně tam nic není. Ale furt si myslím, že je taky dobrý jako se propagovat tou svou prací, no, ale já na tohle nedokážu vlastně úplně odpovědět, protože, jak říkám, není mi to úplně vlastní. Mm-hmm. Jo, já myslím, že to je zcela pochopitelné a asi to docela sdílím. Možná, že je to stejné jako u toho psaní, že si člověk v tom musí dát nějaký svůj výraz, nějaký typ svého pohodlí a potom ten zbytek, když tak požadovat po někom jiném.
No, jenomže on je taky problém, že třeba já, když píšu, tak já vlastně pořád, já takhle celkově dost jakoby ty věci kolem sebe jsem zvyklá jako zpochybňovat nebo nějak jako kriticky nahlížet. Takže pro mě je fakt jako těžký jako se na sebe dívat, co mě by to možná taky musela dělat nějaká sestra, jo, jako pak by to možná jako šlo. Videa, takže sourozenci vpřed a ne, to se teďka představuji, co by se stalo, kdybych o to požádala své sourozence, tak o tom zase někdy příště. Ale no, já jsem teďka zjistila, že čas běží a z 60 otázek už jich mám 40 mi zbývá, takže teďka přemýšlím, co přeskočím, ale možná mě by zajímalo, a to je jako nezodpověditelná otázka, já jsem si toho vědoma, ty tady budou padat dneska jako celý zbytek toho pořadu. Jestli si myslíte, jako já třeba, že je trochu pokrytecké se vracet pořád k vizím spisovatelství jako volnočasové aktivity a zároveň je vlastně obtížný o tom mluvit explicitně jako o pracovním závazku v tom směru, že ten zahrnuje sociálně zdravotní pojištění, dovolenou, sick days, od pracovní dobu a tak dále. To znamená, máte pocit jako já, že je třeba hledat nějakou ještě třetí možnost mezi prací jako výdělkem a psaní jako koníčkem a jestli se třeba vám stává, že tohle musíte vysvětlovat, protože myslím, že i to je součástí debaty o tom úspěchu v literatuře. Zkrátka, co je to psaní? Je to práce nebo je to hobby? Tak může to být obojí, ale v momentu, kdy nás to někdo zaplatí, tak je to práce. Já i Zuzana tady, to není naše, teďka Zuzana mě opravila, není to tvoje primárně výdělečná činnost, no, tak moje taky ne. Ale já tomu odmítám říkat volnočasová aktivita, protože nejenom, že se tím, neříkám, že psaní to nemůže být, jo, ale prostě s pohledem jako na mě nebo na Zuzanu, tak mi přijde, že potom se to psaní jako snižuje. Jo, to je tak hezký, holky si píšou, prostě jako máte takového koníčka, ne. Jo, prostě je to něco, za co jsme placený, je to něco, co nám generuje nějaký zisk, takže za mě je to jako profese, my si i jakožto spisovatelky představujeme, když prostě máme nějaký publicistický text, tak pod tím je napsáno autorka je spisovatelka, autorka je spisovatelka, není tam napsaný nic jiného, takže je to profese. Takže hledat nějakou jako třetí cestu, nejsme chráněná dílna. Pardon, jsem byla vulgární, ale teďka nejsme chráněná dílna, nemusíme se tady vymýšlet nějaké naše vlastní klubíky, nějaké naše vlastní pojmy. Prostě jako je to naše práce. No já určitě souhlasím s tím, že je to práce, možná bych řekla, že to je ale neviditelná práce. A já vlastně se živím něčím jiným, pracuju na plný úvazek, protože zkrácený se mi ještě prostě nepodařilo sehnat. A tohle třeba pro mě začíná být mnohem větší téma než nějaké stipendia nebo rezidence. Že mně vlastně přijde nesmyslné v dnešní době jako trávit 8,5 hodiny práci 5 dní v týdnu, když je všechno automatizované, všechno můžete vlastně vyřešit odkudkoliv. Já vlastně jsem došla asi k dost radikálnímu názoru, ale myslím si, že jako ta společnost už by bylo možná na čase, aby se proměnila a pak, když by se proměnila a byly by dostupnější vlastně půlúvazky, což by vyřešilo situaci mnoha umělcům, ale třeba také matkám, které by se rády věnovaly trochu více svým dětem, nebo všechno dohromady. Tohle je za mě už problém, protože já se vlastně roky se i rozčiluju za to, že jsem vlastně svým způsobem penalizovaná za to rodičovství. Není vlastně, nechovají se ani ti zaměstnavatelé inkluzivně a ani společnost inkluzivně. A jak říkám, jako za mě je vlastně jako stávající stav, pokud jako nechodíte na směny nebo neděláte takovýto druh práce, je přežitek a to si myslím, že vlastně většina autorů jako nedělá. A já nejsem zase třeba typ, který by to chtěl řešit tím, že budu honit někde kšefty, protože vlastně na to nemám čas. Jako.
Kdyby si představila, že mám rodinu a ještě zhánět prostě zakázky a ještě do toho psát, tak takhle si občas třeba napíšu něco v práci, což vlastně takhle praktikuju celý roky, jako veškeré moje publicistické výstupy vlastně vznikají v mém zaměstnání. Takhle to prostě je. Mm-hmm. No, vlastně s tím, tohle téma práce by mě mohlo přesunout krásně k dalšímu okruhu, a to je takzvaně profesní úspěch, po kterém už následuje jenom kritický a společenský úspěch, nebojte se. Co se týče toho profesního úspěchu, už to tady padlo, otevřeli jsme téma práce a já bych chtěla společně si pokusit nějak definovat roviny toho profesního úspěchu a vlastně to možná trochu vrátit zpátky v čase, a sice jestli lze za samotný úspěch podle vás považovat už to, že najdeme dobrého nakladatele, anebo aspoň nakladatele. No. Ne, to je vlastně docela příjemně jednoduchá odpověď. No, já si myslím zase, že ano, že ten nakladatel je strašně důležitý, protože já jsem od jednoho odešla z určitých právě důvodů, kdy se stalo to, že ta knížka prostě zůstala ležet jako někde ve skladu. Samozřejmě, že nakladatel, on vám nezajistí jako ten úspěch, ale ono záleží, jak na to pohlížíte, jestli vlastně od toho nakladatele chcete, jestli od něho chcete zaplatit, nebo jestli prostě chcete, aby vás dostal do distribuce, jestli chcete, aby prostě vám zajistil inzerci, jestli chcete, aby měl kontakty. Tam strašně jako závisí na tom, co od něho čekáte, ale rozhodně nakladatel vás neuživí. Ale je fajn, že když je to aspoň nakladatel, který vám je schopný sehnat grant na tu knížku, dostat to do knihkupectví a postarat se o tyhle ty věci. Byť je to samozřejmě strašně málo. Je to úspěch v nějaký jako fázi toho psaní, dejme tomu, jo? Teda když je to dobrý nakladatel, tak jako něco si budu asi víc happy, když mě vemou do nějakého nakladatelství, který mi dá nějaký servis, než do nějakého tady no-name nakladatelství, kde na mě budou kašlat, že jo? Jo, že to, a myslím si, že často jako debutanti, and I was a debutant, že jo, tak to vnímají jako takový samospásný. Nakladatel prostě si mě vybral moji knížku, super prostě, a myslíme si, že teďka to jako se všechno jako vyřeší za nás, že to je takovej ten moment vlastně toho, jo, dobrý, moje kniha je dobrá, někdo si mě vybral, konec. Ale proto jsem odpověděla ne, protože to je podle mě, je to asi těžká volba si vybrat nějakého nakladatele, který by nám seděl, protože každý máme trošku jinou jako definici toho úspěchu, čeho vlastně chceme dosáhnout. Někdo chce jenom vydat knihu a nechat ji tam ležet, někdo chce překlady, někdo chce prodat 1 000 000 výtisků, nevím co. Tak, co se povedlo někomu tady mimochodem. A vlastně často právě někdo prostě nemá zkušenosti, už to zvolení tím nakladatelem vnímá jako dobrý, jako tady moje práce skončila, ale ono to tak vůbec není, i když jsme u nakladatele, který je dobrý. Já myslím, že to je dost trefný rozvinutí vlastně všeho toho, co tady padlo, i proto jsem tohle chtěla otevřít tuhletu otázku, protože ono, nebo jako přála jsem si, aby to zaznělo nahlas, protože to, co Sára právě teďka popsala, tak je ostatně jako by mu vlastně zrcadlo mý vlastní zkušenosti. A když já si pamatuju, jako by to bylo včera, když mě nakladatel zavolal, že mi vydá jako ten můj text té první knihy, a já jsem z toho, to bylo neuvěřitelné, jako co se mně stalo. A zároveň, a teď zpětně, a je to vlastně 5 let, tak se tomu směju, že jo, tomu zážitku a ta kumulace těch zkušeností jako opravdu jako mění tu úroveň, ten skill, nejenom těch požadavků, ale jako by vůbec i toho, jak člověk přemýšlí nad tím, co považuje za úspěch. A pro mě tehdy zjištění, že třeba budu moct vůbec vydat rukopis, bylo jako rozhodující o životě pomalu, jo? Jako mě to změnilo úplně kurz života.
Možná to, ale tam si zase myslím, že u těch debitantů je prostě jiná situace. Vy když do toho jako vstupujete, tak ve většině případů jako netušíte, anebo tušíte velice mlhavě, anebo prostě máte nějaké ideály a nevíte vlastně, neumíte, nebo já jsem si neuměla jako představit, co to obnáší, tak věděla jsem, že prostě jako z toho literárního provozu, že za to moc peněz není. Na druhou stranu prostě bylo furt pro mě lepší knížku vydat tam, kde jsem ji vydala, než ji nevydat vůbec, nebo ji vydat úplně někde, já nevím, prostě nechci říkat kde prostě, ale že u těch debitantů je to odlišné a tak je to prostě, mi přijde podobný, jak když jdete do své první práce, tak jako moc nevíte, prostě jako učíte se to všechno. Samozřejmě, že zase není to tak, že když jste debitant, že byste neměli mít žádné vy je furt můžete mít a máte je mít, jenom prostě z pozice toho, že jste debitant, tak nevíte. Na druhou stranu, jako mezi tím, kde vy co vydáte, jako si troufám fakt, jako jsou rozdíly a je to jako v Česku si myslím, že je to pořád důležité, to u koho jako to vydáváte, protože ty nakladatelství mají svoje nějaké vlastně recenzenty, mají svoje příznivce, takže úplně bych to nepodceňovala. Mm-hmm. Já se vlastně přesunu od tohohle trochu ještě osobnější rovině. Já jsem tady původně chtěla citovat Dorotu Ambrožovou, která ve svém článku pro tvar s titulem Máš na to a nemyslím tím talent psala mnoho zajímavých věcí a vyberu si jenom poslední větu, kterou myslím je docela transparentní tvrdit i obecně, nejenom v odkazu na ní, asi se, že v neoliberálně orientované kapitalistické společnosti se úspěch měří penězi a pokud přiznám, jak málo za svou práci beru, ohrožuju vlastní prestiž. Psala spisovatelka Ambrožová a já se chci zeptat, jestli, a už to trochu padlo, je podle vás součástí úspěchu literárního autora i solidní finanční ohodnocení, anebo se to dá měřit jinak. A připojím k tomu rovnou pod otázku, aby jsme se posunuli dál. A sice zda řešíte v sobě svoje vlastní prodeje, jestli řešíte komerční úspěch z licencí, překladů a je to něco, co vám třeba mění ten pohled na to spisovatelství jako takový. No, jasně. Tak hranice bestselleru u nás je až komicky nízká, takže mám furt pocit, že bych na to mohla dosáhnout, takže to řeším strašně. Zároveň ale vnímám u autorů a autorek u nás vlastně velký rozdíl, že některý vnímají víc jakoby ten úspěch kritický, že prostě já nevím, vyšla mi dobrá recenze nebo dostal jsem cenu a některý zase vnímají to, nevím, prodal jsem tolik a tolik výtisků. Často se setkávám s tím, že málo autorů má obojí, což chtějí všichni, že jo, chceme prodat tolik a tolik výtisků a chceme všechny ceny. No ale ono to málo komu vychází, takže pak vzniká takovýto stěžování si, no já mám cenu, ale proč si moje knihy nikdo nekupuje? A já jsem prodal 1 000 000 výtisků, proč nemám ceny? Takže je to takový, jakože se ten úspěch dá měřit spoustu způsoby, někdo má zase laťku úplně na zemi, že já jsem vůbec rád, že jsem něco vydal, jakože mě vůbec někdo jako vybral, vyslyšel, nikdy jsem si nemyslel, že bych něco takového zvládl, takže to si myslím, že záleží na tom, jak my máme tu naši definici úspěchu, co by autorů nastavenou. Co se týče těch peněz, tak vzhledem k tomu, že 95% autorů u nás se literaturou neuživí, tak tady poměřovat si naše honoráře by mi nepřipadalo úplně vhodný. Kolik jsi řekla, 90? 95%. Jo, to je právě chtěla zvýšit. Ne, 95%, to jsou naše data. Já myslím, že říkáš 90. No, ne, 90. To byl vtípek, no, prakticky nikdo. No, Zuzano? Můžu ještě tu otázku? Jestli, já to položím ještě trošičku jinak, řešíš v sobě svoje vlastní prodeje a komerční úspěch z licencí překladů. Když to přeložím ještě jinak, stalo se ti někdy, že si vyčítáš, že děláš to, co děláš, a ne třeba jinou komerčnější aktivitu? No, samozřejmě, že to řeším a řeším to hodně, protože je za mnou hodně lidí, které mám pocit, že vlastně opakovaně jako zklamávám.
takže s tím bojuju velmi, to jako říkám naprosto otevřeně. Vlastně i teďka se snažím dokončit svoji poslední knihu, je to těžké. A hodně to řeším třeba se svou jako literární agentkou, u které si někdy říkám vlastně, a to už ale jako je nezdravé, jo, se vždycky musím nějak jako vyhrabat, ale si říkám, proč to ta ženská jako dělá, proč do toho jako investuje tolik energie. Takže ano, řeším to, ale zároveň já vím, že prostě nedosáhnu jako na bestseller. Prostě zatím si myslím, že ne. A proč ne? Teď je to tak... Kolikže to je? 10 000. No tak já vycházím z nákladů, jakém vydávám, takže jako, nevím, kolik těch dotisků bychom jako museli udělat. Jako hodně. No, to jsem nevěděla, že hranice bestselleru je 10 000 kusů. To si napíšu pro rok 2026. Jo, jako jenom prostě já jako nevydávám opravdu ve velkých nákladech, takže já o tomhle vůbec jako nepřemýšlím. Ale já myslím, že tohle, že ani nemusíš, že já jsem právě chtěla, aby bylo jasný, že ta podoba úspěchu může mít různé podoby a přinášet různé věci. Já vím, že to zní banálně, ale tady jde o to, že třeba, jak jsme se už bavili v minulosti o těch autorských čteních, tak já třeba nemusím mít, vůbec ani nevím, co je ve smlouvě, na to, abych někdy v životě slyšela o něčem jako procento z prodeje nebo nějaká licence. Dokonce třeba ani nemusím mít smlouvu, ale může třeba moje básnická sbírka, která rozhodně nevyjde v nákladu 10 000 kusů, ani se jí nedotiskne tolikrát, aby jich tolik bylo třeba, ale může být takový úspěch, že mám 3 čtení měsíčně a za ně můžu mít honorář, který je třeba solidní, i když to není vždy případ, ale kdyby byl třeba 5 000 korun, tak už by to bylo 15 000 korun a už tak dále. Ale jako to je absurdní, je to takhle počítat, ale zároveň je to potřeba, je to zajímavý, takže jsou různý podoby toho úspěchu, nemusíš cílit na bestseller a abych uzavřela ten profesní úspěch takzvaně a přesunula se ke kritickému, společenskému, i když jsme se těch oblastí už dotkli napříč, kdybyste měli někomu, a to mě zajímá opravdu hodně, třeba začínající autorce poradit, co jí přinese úspěch v jakýmkoliv smyslu, nebo co si takzvaně má profesně hlídat a na co se soustředit, tak co by to bylo, kdybyste měli někomu poradit? Řekla bych, zeptejte se starší kolegyně, tam mám poradit. Jako, myslím si, že je vždycky jako fajn, když za váma přijde někdo právě s nějakými jako upřímnýma otázkama a chce nějaký mentoring, což jako to je fajn. A konkrétně já si myslím, že asi klíčová věc je nespěchat. Myslím si, že hodně debutantů s tím spěchá právě, že sáhne po prvním nakladateli, který o něj projeví zájem, vydá první rukopis, který jim připadá tak nějak solidní, i když třeba ten rukopis ani oni nejsou ready a věřte mi, ta kniha ta tam zůstane na té polici. A jako ty, jako z chyb, jako se poučit jako můžete, ale nevím, některé ty chyby můžou být fatální, takže nechat to v sobě uzrát, vypsat se, vlastně zkoušet to jako dál, ale nejít po tom prvním, co jako vyjde. To je podle mě chyba. Já bych to udělala jinak zpětně, abych taky nevydala první rukopis, ale co už. No. To je jako, nevím, ale chci podpořit jenom tě, že to je v pohodě, já se cítím stejně jako svého debuta, ale jsem mu zároveň vděčná za to, že jsem se díky němu a na něm hodně naučila, ale je to zajímavý, třeba abych to teda stála k sobě a neukazovala prstem, že u každé knihy, kterou jsem zatím vydala, mám jako jiný pocit a jinou zkušenost, po každý dost zásadní, po každý hodně negativní i hodně pozitivní a je pravda, že se to se mnou nese a je to vlastně jako dost důležitá věc, takže to nespěchání, to bych podpořila, ale zároveň, když si vzpomenu
na svoje jako pocity nebo na svoje jí touhu tehdy, tak bych to stejně asi prostě do toho šla. Ne, tak určitě ono to je strašně opojný, jako takový to, že můžu prostě vydat knihu, jako super, ale není to tak hrozný jako u mě, ale znám jako nějaký autory, který se vůči právě svý nějaký zkušenosti s debitem nebo vůči tomu debitu přímo vymezujou, že už teď jako vědí, že mělo smysl počkat, nebo prostě tehdy už třeba tušili, že na ně třeba redaktor kašle, nebo že ta kniha nemá ty hodnoty, které by chtěli, co by autor jako vyznávat, ale už ten vlak byl rozjetý, už nevěděli, jak z toho ven, nevěděli, o kolik peněz si mají říct, prostě a teďka jako se dobře na tom jako naučili, ale ta zkušenost je třeba horší, než mají právě někteří jiní debitanti, tak proto. Chceš k tomu něco dodávat, Zuzano, nebo dodal? No, já v podstatě souhlasím se Sarou, že je dobrý první hodně psát a pak někde něco vydávat. Na druhou stranu, jako já mám pocit, že každou svoji knížku bych napsala jinak, takže ono to je vždycky, jako mám pocit, že to má každý, prostě, že to je takové vlastně děcko, které opustíte a v jinší životní fázi byste to třeba napsali jinak, nebo víte, co jste udělali tam za chyby. Já přesně vím, co bych třeba teďka napsala jinak u druhé knížky, co bych napsala jinak u první knížky. Nicméně, pokud jako si to vztahovalo ryze prakticky, tak jsem se vlastně na tu otázku jako zasmála a už jsem to tady v podstatě zodpověděla, že bych jim poradila asi všechno, co já nedělám, takže... Jo, rozumím. Dobře. Zbývá nám, koukám se na hodinky, abych byla decentní, tak zhruba 15 minut. A chci se posunout dál. Jestli vám přijde důležité, to mi přijde docela zajímavá otázka, být kriticky přijata od dalších spisovatelek, potažmo spisovatelů a jako mít nějaký vliv na tu kulturní debatu. Cítíte potřebu se začlenit? No, strašně. Ale mám spíš jakoby v tom smyslu, že když se o vás lidi baví, ať už jako v dobrém nebo ve špatném, tak to je lepší, než kdyby se o vás nebavili vůbec. Že to byly moje největší nervy u těch dvou knih, které jsem vydala, že si toho prostě ta literární publicistika nebo ty spisovatelky vlastně jako nevšimnou. Jo? Že to prostě jako proteče těch... Já jsem si na začátku úplně říkala, přece na každou knihu musí být recenze, to přece není jako možný. Pak jsem si to ale nějak jako porovnala, jako kolik těch recenzí vychází, kolik vychází knih. Není to možný. Jo? A takže už jenom jakoby to, že mi vyjde nějaká recenze a jak rychle vyjde a tohleto, je mi jedno, jestli řeknou, že Sára Cajdenová se toho nebojí, anebo že Sára Cajdenová to nepochopila. Jo? To je mi úplně jedno, důležité je, že si s tím někdo dal tu práci a že to vyšlo. Protože to znamená, že prostě jako ta moje kniha z těch desítek, co vychází denně, si to prostě někdo vzal a řekli si, tomuhle teďka budu věnovat svůj čas a pak třeba o mě jako napíšu, že se prostě, já nevím, jako vymezuju vůči tomuhle a že jsem nepochopila to a to a jako je to jedno, prostě vyšla ta recenze, dobrý, lidi o tom mluví, super. Nejhorší je, když vám ta kniha prostě vyjde a prošumí to. Všem je to prostě ukradený, pár lidí z toho fotí na Instagram, konec. Prostě to, no. Nebo není to nejhorší, jsou horší věci, ale s ohledem na tuto otázku je to podle mě horší, než když vám vyjde třeba špatná recenze, že jo? Já jsem chtěla dodat k tomu právě, kdyby někdo se jako si zoufal, že recenze nic, tak jenom inkubační doba recenze může být, nebo nějakého jako ohlasu, aspoň to mě poradilo zkušenější autorstvo a je to podle mě trochu pravda, je třeba rok a pak se to může zrychlit v čase, ale jakože až rok se třeba nemusí vůbec nic dít a najednou to byla třeba i moje zkušenost, ale já se omlouvám, já strašně nesouhlasím s tím rokem. S tím rokem, že to je moc dlouho. Influencerům se dávají maximálně 2 měsíce, takže pokud je nakladatel podle mě kvalitní, tak to rozešle těch třeba 50 recenzních výtisků i do médií,
i influencerům a reakce by měly být do 2 měsíců, aspoň nějaké. V tomhle já jsem byla velmi pečlivá, já jsem si udělala seznam všeho, kam to chci poslat a já jsem jako I oversaw it, aby to šlo do těch obálek. To bylo prostě jako, já jsem věděla, že nesmím zanedbat nic, to bylo to poučení u té první knihy. Teď se učím. Přesně, teď se učím, takže jsem prostě poslala ten mail, stála jsem nad tím, prostě obálky jsem tam nadávala, to za mě nikdo neudělal, ale potom ty recenze Větší nakladatelství na to má celé oddělení, kde si to mají hlídat, menší nakladatelství to většinou dělá někdo z marketingu, ale je to jako... Jo, tak oni taky měli svůj seznam, ale já jsem toho dodala dost. Nakladatel má právo ho nafouknout. Bude chtít. To je dobrý kolektiv, já si to změním z roku na 2 měsíce, to mě bude jako... No a autor jsem chtěla rozpadat, že autor si může dopsat vyloženě třeba 20 lidí, kterým by se za nakladatelství mohlo poslat na recenze. Je tam ta možnost. No, pár z nich mi neschválili, že to prý nemá smysl, no, ale tak jakože, já vím, že mi u první knihy mi nějaký recenze přitekly právě třeba po roce a jsem si říkala, že ty nemáte co dělat, jako co to je, tohle tady to už je prostě, no, ale jako, no. No, Zuzano, ty se spohla několikrát. Plná. Ne, to je v pořádku, to já právě začnu. Já bych teda dost jako rozlišovala mezi inkubační dobou, kdy se vás ujme nějaká vymírající, ale pořád tady nějaká kritická obec a inkubační dobou jako influencerů a úplně bych nenazývala tohleto jako recenzemi. Tak A nakladatelé jako to- dobrý knihy, Martinus a další i média, kterým se to posílá, mají stejný podmínky. Jasně, jako ten pík té knížky je obecně 3 měsíce, to je prostě pravda, jo. Za 3 měsíce vyvaříte nejvíc na sítích, za 3 měsíce máte potenciál vyvařit nejvíc v médiích, ale pak jsou tady proměnné, kdy to opravdu může fungovat v čase, protože na některé knížky se nestihnou, ale teďka prostě jsou tady jako ankety, jsou tady prostě literární ceny, v těch porotách jako sedí lidi, to znamená, že najednou se k někomu ta knížka jako může dostat, někdo si řekne, to je prostě dobrá knížka, napíšu o ní, jo, zase prostě v těch médiích, v nějakých jako přílohách, já teda se omlouvám, že budu jmenovat svoji domovskou, ale třeba v Salonu, tam je prostě ta inkubační doba dlouhá, protože pak je tam proces, že jo, je tam třeba nával, takže vy něco napíšete, teď to čeká další 2 měsíce, jako než to vyjde, takže ano, ten pík je 3 měsíce, ale je pořád naděje, že a je jako dobrý to chytit, protože vlastně pokud je to jako akumulované, tak oni si toho všimnou i ty porodci a tady tyhle ty lidi, ale zároveň třeba u mé první knížky ten ohlas fakt přišel jako s tím, že jsem byla nominovaná na toho Ortena. Jako vyšly předtím nějaké jako knížky, teda knížky, recenze, ale jako toho 3/4 roku to prostě trvalo. Ale to je možná moment vlastně zajímavý, protože vlastně z diváctva se jako promluvila profese blízká nakladateli nebo nakladatelství a nějaká zkušenost toho, jak a co by měl a mohl dělat nakladatel a co po něm může nebo mohl by chtít autor nebo autorka. A tohle vlastně, co pojmenováváš ty a jakou roli v tom hrajou, jako média a publicistika. Teď tu publicistiku ještě píšou často navíc lidi z toho oboru, takže tam jakby ten pozornostní aspekt je hodně zajímavě nevyvážený, možná by dokonce někde řekla i hierarchizovaný, nebo je pod jakoby různými vlivy. A do toho ještě navíc, přesně, pokud se zrovna rozhodnou odejít ze sociálních sítí pro své mentální zdraví, tak jako třeba tam jakoby propásnou nějaké ty příležitosti a tak dále, to zase může dělat a má nakladatel. Ale jakože těch rovin je tam hodně a ty vlastně, a je to jako opravdu jako zajímavý kolektiv, já jsem doteď měla rok, dobrý. A tohle je jako i pro mě cenný. A to, co vlastně zmínila Zuzana, nebo co zmiňuješ, je role literárních cen. Ještě kromě publicistiky, ještě role literárních cen, která je, teď to řeknu jako schválně vulgárně, může skřísit z mrtvých, takzvaně něco, co
třeba pro autorku je to ještě čerstvý, pro ten jako pohyb pozornosti už je to dávno starý a čtenářstvo si toho ještě ani nevšimlo a najednou je tady nominace na cenu, která je považovaná za prestižní. I takovouhle jako disproporci pozornostní to může mít a člověk se s tím musí nějak poprat. No, dobře, tak teďka už se posuneme dál. Já jsem chtěla jako ke konci, ale zajímal mě ten moment, ale já si vlastně na něj možná trochu odpovím sama, že ten literárně kritický úspěch, a já jsem ta otázka totiž původně byla i úspěch mít třeba recenzi, takže odpověď je ano a ne zároveň. Je to úspěch a zároveň povinnost a je dobrý na to dbát a zároveň je tam spousta náhodných proměnných. Tak mě zajímalo, nebo to, co jsem chtěla kontextovat, je i to přijetí od jiných spisovatelek a spisovatelů, který si myslím, že v tom úspěchu hraje jako hodně velkou roli. Tohle už je ale jako velmi osobní jakoby moment a každá bude mít ty zkušenosti hodně jiný. Já chci jenom za sebe říct, že si myslím, že to je součástí toho úspěchu, nebo že by mě, jako, jestli to s váma rezonuje, nebo to považujete za bezpředmětný, protože si pamatuju, ale zase já nejsem blízko tomu, co by se dalo považovat bestseller ani jako na 3 galaktický jako roky a tak dále. Ale pamatuju si ten rozdíl mezi jako chladným přijetím až odmítnutím zpočátku a potom nějakou vřelou pozorností později, která byla způsobena tím, že jsem se do takzvaně literárního provozu zapojila jako i jiným způsobem než jako autorka. A zároveň si pamatuju, že právě moje zapojení do literárního provozu jiným způsobem než jako autorka zapříčinilo i to, že o mě jiný autor, konkrétně třeba napsal, že jsem dobrá na provoz, ale psát neumím, jo? A tohleto se třeba objevilo na sítích, což je jako bulvár, jo? Ale ono to s váma docela udělá hodně, když si tohle přečtete. Takže já si myslím, že takže tím chci jenom říct, že jsem trošku chtěla jako vyťukat i tohleto, že i to pole těch jiných autorů a autorek může mít, který ostatně často sedí třeba v porotách, může mít vliv na to, co považujeme za úspěch. Nevím, jestli to stačí, ten můj komentář, nebo k tomu chcete něco říct? Já si myslím, že určitě pro mě to je důležité, protože, jak jsem říkala na začátku, já se v tom realizuju, sleduju ostatní autory a jsou autoři samozřejmě, kterých si vážím a od kterých jako mě potěší, když mi dají třeba jenom neverbálně najevo. Jo, jasně, je to důležité, protože vy jste vlastně součástí nějakého kontextu a každý asi autor si přeje i nějak jako posouvat tu literaturu nebo posouvat prostě ty hranice jako toho psaného. Já bych se toho nebála. No. Jo, jako pro mě tohle je třeba strašně důležité. Já jako děkuju, že jsi mi odpověděla, já se jako pušuju příliš tuhletu rovinu, ale ono to je důležitý i v tom, že já jsem tím chtěla odkrýt, možná nešikovně moderátorsky, ale odkrýt i tu, že je rovina textu a jeho rezonance se čtenářstvem a rovina té knihy. A pak je ještě rovina autor, jeho nebo autorka, prostě autorstvo šandru, jeho osobnost, charakter a vztahy a že i tyhle ty dvě věci můžou být nějakým způsobem třeba v disproporci nebo se propojovat a jsou součástí vždycky té debaty, co znamená úspěch. To znamená, můžu někoho upřímně jim opovrhovat jako autorem, ale a je třeba nějakým způsobem vyloučený ten člověk z něčeho jako spisovatelská obec, jako nevím, jo, to jako imaginuju, ale může mít těch 10 000, jo, může mít těch 10 000 takzvaně a jako tu hranici toho bestselleru, anebo naopak to může být člověk, který v té komunitě hodně působí, ale knížky vychází v běžným, nutno říct, nákladu 300, 500 kusů, 1000 kusů. A tak dále. Takže jako tahle ta rovina tady. Ale dobře, jdeme ke konci, poslední 2 otázky. Si na vás položím, možná 3, pak ještě se nechám ráda inspirovat vámi, milé diváctvo, jestli tady jste. Komentáře na streamu jsem vypla, takže tam se nepřečtu, ale zdravíme. Tak, jak se vyrovnáváte s poznámkami, pokud je vůbec slyšíte, že touha po úspěchu, třeba i v komerčním ohledu, je nějaký druh mánie nebo egoismu, nebo nějaký mám.
Co si o tomhle myslíte? Má autorka chtít komerčně uspět, anebo to má nechat neviditelné ruce trhu? Tak kdo by nechtěl komerčně uspět, a když mi to někdo řekne a lidi mi to řekli, tak to beru tak, že ten člověk má problém. Na to se nedá rozporovat. Díky, jasně, protože ono to padá, jako jsem ráda, že říkáš, že ti to někdo sdělil. Ale jo, určitě, ale jako, já bych neměla potřebu sdělit někomu, že se zaprodal komerci nebo nějakou podobnou kravinu, protože jsem v pohodě. Ale když mi tohle někdo řekne, tak cítím, že on sám se sebou není v pohodě, takže co na to říct? A ty? No, pro mě je strašně těžké vlastně přemýšlet nad tím, jako co je to ten komerční úspěch, protože pro mě komerční úspěch je třeba Patrick Hartel. Jo, a teďka já vlastně nevím, co si mám představit pod tím, jako když mi někdo řekne, jako chtěla bys být komerčně úspěšná. Jako, Co řekneš, pro mě to je vlastně, já vlastně nevím, co řeknu, protože nevím, co si pod tím mám jako představit. Já se bojím, že jako s tím komerčním úspěchem se často právě pojí to, že se člověk jako v uvozovkách něčemu jako zaprodává, nebo že tvoří něco, co není v souladu v uvozovkách s těma vyššíma hodnotama. Jo, takže to tím pádem je potom nějaký jako útok na naši jako integritu. Jo, tady prostě jako tady komerčně tady něco tady tohle, takže jsi prostě jako vykašlal na literaturu a tvoříš knihy, tvoříš prostě jako ten obsah, že jo. No. V tom případě pro mě jako komerční úspěch by byl, kdybych byla jako oceňovaná a zároveň bych dobře jako prodávala. Kdyby se prostě potkaly tady tyhle ty dvě věci. Jo? To je pro mě ten druh komerčního úspěchu, který mě by zajímal. Já si myslím, děkuji za odpověď oběma. Já jsem tu otázku vlastně položila nepřesně, ale necháme ji být. Ale prozradím, co jí motivovalo, možná vás to bude inspirovat. Já jsem tam vložila totiž to slovo komerční, jo. Ale existuje debata, kritizovatelná, můžeme se jí smát, ale pořád ještě existuje debata, která říká, že básnictvo nebo spisovatelstvo, které chce za svoje psaní dostat zaplaceno, žije v nějakém mamonu, protože píšeme tak říkajíc, pro nasycení své vlastní duše, což je téma, od kterého jsme začali, a že například veřejně komentovat anebo interně vést nějaké požadavky směrem k tomu, a to nejde jenom pořád o vztah autor-nakladatel, ale jakoby otevírat tohle téma a řešit vlastně finanční stránku spisovatelství nebo básnictví prostě vůbec, je otázka jako absurdní, protože by to nemělo být téma. A já to vím, že to tím, jak to formuluju, to schazuju, ale já to nechci schazovat, já jenom říkám, že tohle pořád stále je téma a pořád zaznívají tyhle ty názory, ať už jsou motivovaný, no my když jsme tenkrát, anebo jsou i ze současnosti. Nemůžete po nás chtít všechno, my vydáváme, často bývá třeba, my vydáváme neprodejné tituly, takže nemůžeme zaplatit tolik, nebo jakože jsou různý typy argumentace. Já jsem se chtěla držet jakoby toho povrchu a chtěla jsem se jako dotknout momentu, že ještě pořád je i možné si myslet, že mít zaplaceno za práci psaní nebo vydávání knih je jako nějaký druh omylu. Jo, ale to jsem vlastně chtěla. A to si lidi myslí, že to je jako to souvisí nějak s tím, že jako umělec by měl jako trpět, že jo? Že bychom vlastně neměli požadovat nějaký jako honorář za svoji práci, protože my nasycujeme tu svoji duši. A jako jo, já si nasytím duši, ale chci se taky navečeřit, jo? Ono samozřejmě, já bych to uvedla na pravou míru, tak ty typy spolupráce s nakladatelstvími, s místy, které pořádají akce a tak, můžou být různé a je v pohodě, aspoň já si to myslím, že když já chci vystoupit nebo vydat nebo cokoliv bez nároku na honorář, protože ten honorář se mi vrací v nějakém jiném ohledu, tak je to jako v pořádku, jo? Ale držíme se na té profesní rovině té debaty. Nejenom, že to je v pořádku, ale může to být jako i ten případ a mně se to stalo, můžu pak někdy povyprávět a bylo to zcela dobrovolný, ale no, proto jsem tam vložila to slovo komerční. My to honoráře v pohodě, máme pro to různý důvody, ale...
A já si myslím, že tahle otázka, kterou jste nanesla, má jako dvě ale stránky a obě jsou legitimní. Ta jedna je prostě chtít být tak dobrá, aby ty lidi to kupovali a mít opravdu ten komerční úspěch. A ta druhá je drát se o ty férové podmínky. Děkuju. Ano. Férové podmínky a komerční úspěch, přesně. Jsou to dvě, ano, máte pravdu. No, a to vlastně mě přivádí k poslední otázce, na kterou už jsme možná formulovali trošku odpověď tohle debatou, ale přece ji položím. Co pro vás tedy, aby jsme to shrnuli, představuje, řekněme, spisovatelství jako profese a co pro vás osobně by znamenalo nebo znamená v tuto fázi vašeho tvůrčího života úspěch? Tak spisovatelství jako profese, tím si asi představuju, že mě to moje psaní aspoň z části dokáže generovat nějaký příjem. A že ta diskuze vlastně v tom veřejném prostoru už je v takovém bodě, kdy to nikdo vlastně nespochybňuje, že by se tak mělo a mohlo zdát. A ta druhá část... Osobně. Co je pro mě osobně jako úspěch? No, pro mě osobně je asi úspěch opravdu to uznání, to vědomí vlastně sama sebe, že to dělám nejlíp, jak umím, že to se mnou nějak jako vlastně má to nějakou jako integritu i se mnou, že se mi podaří vlastně sformulovat věci, nad kterými přemýšlím, a zároveň se i najdou lidi, které to pořád prostě baví, což je vlastně skvělý. Děkuju. A Sáro? No, já bych to neřekla líp a úspěch samozřejmě je, že tady můžeme s vámi sedět a že jste nás vzali natolik vážně, že jste si nás přišli poslechnout, a to myslím, že to je ty lidi na tom streamu. Tak jo. Děkuju taky za krásnou odpověď. Děkuji i vám. A teď bych udělala takový mezikrok, že tuto debatu můžeme právě teď ukončit a bavit se dál neformálně, ale slíbila jsem to, takže nechám ještě prostor, než půjdu vypnout stream a vůbec ukončím večer. Jestli je tady mezi vámi diváctvem někdo, kdo chce položit buď otázku, anebo vznést komentář. Není? Výborný. Tak děkuji moc Zuzaně Kultánové, děkuji moc Sáře Cajthamerové, omlouvám se za výslovnost, snažím se co vysílání, děkuji. Já jsem francouzština, mám výmluvu. Tohle byla debata asociace spisovatelů první z mnoha, doufám. Díky, že jste dorazili takhle ve vánočním schonu. Debata na téma, co znamená úspěch. Myslím, že jsme to natukli z mnoha různých stran a snad to pro vás bylo inspirativní, aspoň tak jako pro mě. Díky a mějte se hezky. Děkujeme Aničce za skvělou moderaci. Díky. Děkujeme. Díky.